vás vítám na mém kanále Tomikovo videa. Jestli se vám bude líbit tady ten kanál, tak můžete dát odběr a zdravím všechny kámoše a dneska si tady ukážeme mý boty, které jsem si koupil. Jsou tam i ponožky, myslím. Tak jdeme na to. Tady máme ty ponožky Puma. Jo, moc se mi líbí. Můžete napsat do komentářů, jestli se vám líbí. Jestli byste taky takový chtěli. A teď jdeme na ty bodky. Jo, si to tady oddělám tu krabici. A jsou to teda taky Pumy. Takhle černá barva, protože jsou hezký, jako mně se líbí. A i podrážka je docela dobrá. Jo, tady to může být, jakože když si je nasadíte, tak jako jsou to letní a bude vám to profukovat nebo prostě něco takového. Není to třeba jak tady tyhle, co mám na sobě. A já se jedu nasadit, ukážu vám. Jdou teda suprově nasadit. Jo, tady máte aj. Jo, tak. Nasadím, zavážu. Kaničky to má taky dobrý. Jo, takže tady takhle suprový. Můžete napsat zase do komentářů, jestli se vám líbí. No, jeli jsme teda do Olomouce je koupit v jednom obchodě. Jo, počkej, tady je tohle, nějaký papír. Jo. A jestli se vám líbí, můžete teda napsat do komentáři. Můžete dát klidně like, odběr a zvoneček, ať vám neujdou další videa. Jo, se nasadím i tu druhou. Takhle si zavážu. Au. Tak. Jo, takhle se stoupnu. Jsou aj docela lehké. Jo. Mají teda dobrou podrážku, dobrý jazyk. Jo, tady si to můžete takhle zachytit a obut pořádně. A suprový. Mám teda na sobě ty ponožky. Potom jsem si koupil tady kraťasy, Nike. A potom tady máme gorilu, King Konga, nebo co to je. Jo, tady kravata. Super. Potom jsme si koupili balón. Já pro ní rychle zaběhnu. Tak, mám tady ten balón. Je to teda Sondico balón. Je trošku špinavější, protože jsme si tady nahrávali včera. A jestli se vám toto video líbilo, dejte like, odběr, zvoneček. Ahoj.